Čau čau lidi, vítejte u mého druhého dílu Jak na rezidenci. Pozval jsem si Michaela, aby mi vyzkoušeli, jestli je rezidence správně a jestli dobře funguje. Postavil jsem si barák, obyčejný, a vyznačil v tom rezidenci. Potřebujeme na to dřevěnou sekerku. Levým tlačítkem klikneme na levý roh rezidence a na úhlopříčně na pravý roh. Postavíme sloup a klikneme na to pravým tlačítkem. Půjdeme do baráku a napíšeme /res create, jak se to bude jmenovat, třeba barák 1, 2, 3, 4, 5, 6 a máme rezidenci hotovou. Zkus tady něco rozbít v rezidenci. Vidíte, nejde mu to, tak mu to povolíme, protože to můj kamarád. Res pset Michael tg build t. Zkus tady něco rozbít. Vidíte, jde mu to. A zkus prosím otevřít dveře. Vidíte, nejde mu to, tak mu to povolíme. Pset Michael tg uset. Zkus teď otevřít dveře. Vidíte, jde mu to. A teď zkusíme ještě, můžeš otevřít truhlu? Ne, nemůže, povolíme mu to. Res pset Michael tg container. Zkus teď otevřít truhlu. Vidíte, může. A teď ještě zkusíme rozlít vodu. Nejde, tak jdem do rezidence, napíšeme res set float, zkusíme to rozlít. Ano, jde to. Tak, uvidíme se v dalším díle. Čau.